a vítala jsem kanál Formula 1 Deník. Dnes si dáme další kolo smrti o FIFA Pointy. Tentokrát to bude zápas Manchester City Manchester United. Kdo se do této soutěže ještě nezapojil, tak se prosím vás už nezapojíte, protože už je konec a už to nemá cenu. Bude další totiž FIFA Pointy, ale tohle to už je asi 8. nebo 9. epizoda, takže vy už na výhru asi šanci nemáte. Největší favority je největší favorit nebo největší lídr teď konci David Laine, je tam Jakub Splix, je tam to se mi furt píše, jako mi vypadlo jméno, kdy bude nový díl, ale on už sám ví moc dobře. No a je tam fakt dost zmen, který ještě volím tak 10 dnů může bojovat. David Laine některým už odolil, už utekl, ale i tak tam šance je. Takže mi napište váš tip na zápas Manchester City versus Manchester United a já se vám loučím a u dalšího videa. Čau.